Takže ahoj dnešního videa a dneska chci vám, jestli to chcete nebo ne. Jakože mě je to úplně jedno. Mám skončit YouTube nebo ne? Jakože je to podle vás, jestli jo. Nebo nemám skončit YouTube, nebo mám tady všechny videa dát pryč a mám točit ten vlogy jako jen sebe. Ale to by zase bylo takový ty hejty. A jakože vypadám tak na míň, ale prostě mám takový ten, no, nic. Takže prosím, jestli chcete, abych pokračovala, tak něco napište do komentu, ať mám pokračovat, a jestli ne, tak prostě nedejte dislike. A až to všechno bude spočítaný a všechno to udělám, tak se rozhodnu, a nebo se rozhodnete vy. No. Děkuji moc za koment nebo za dislike a já se s vámi loučím a ahoj.